Zavírej pusu. Stíno trhání zubu. Tak. Můžeš to tam přitlačit? Počkej, otevř pusu. Musíš otevřít pusu. Tak, máš? No, počkej. Pust to. Pust to. Tam se musí... Dej dolů. Tati, ne, nech No, mě. podívej ty prsty, tam se musí dát smyčka. No, ten palec vytáhni. Vytáhni ten palec. Teď už ti to nepůjde. Ne. Když ti to utáhneš s palcem, tak si to vytáhneš sama. No, tak ten palec vytáhni. No, vlastně já si to vytrhnu sama. no a musíš si to utáhnout. A vlastně nech, jo? A teďka zvedni bradu nahoru. Ne. Bradu vytáhni. Nech mě víc. A teď to vytáhni. Zaváděj z toho nití, pojď sem. Pojď, tak vytáhnu nahoru. Otevř pusu. To bolí. Pojď. Teď ti to bude patit. Au, to bolí. Otevř pusu. Tak si to vytáhni. Tyto závěry jsou příliš drastické. Vytáhni si tak. Ne, to nemůžeš pustit ten vlak, musíš pořádně. Mami. Ty. Eško. Ty ne. Já. A ty budeš málo, to tě bude bolet. To musíš... No právě. To musíš potáhnout nahoru. Au. Estero, ten pes je z tebe úplně blbej. Dívej. Bez tebe, ukáž. Tak už můžu? Ne, ty ne. Škum, tak mamka. Jo, ne. Já. Chtěla bys zubař ten a laborant, nebo co? Tak to Já jsem chtěla být Já laborant. si to vytrhnu sama. Ale to musíš povolit a tak pořádně nahoru. Učíš mi nůžky? Ne, to musíš mít uvázané škubni nahoru. Mám? Vypadá, že chycená ryba chudinka. Tak se s tím budeš otrávat půl hodiny, jak to tam žuvláš. Já se bojím. Čeho? Zubaře se nebojíš? Ne. Tak dejte se nějaký... Ne. Ale toho už mám několik let, chápeš? Trošku máš víc let než zubaře. Tak škubni ještě. Škubni. Mám škubnout? Já nevím. Tak na to přivaž tu aktovku. Jak mamka. Škubni. Tak jako, to už je strašně dlouho.